Zástupci Československa. Ještě uběhnou zatáčku a pak opustí maratonský krávový stadion. Zhruba 9,5 kilometrů, které mají závodníci za sebou. Pořád je tu v čele vedoucí skupinka, kterou jsme vám identifikovali. Ty Mikola, Richter z Německé demokratické republiky, Schwarz z Německé spolkové republiky, Obaseki z Nigérie, Okují z Keně, Hoffmann z Německé spolkové republiky a k naší velikánské radosti v tomto závěrečném závodě mistrovství světa je i náš reprezentant Ondřej Vesecký. Tady je Mikola a za ním Vesecký, který se za pár okamžiků dostane k občerstvovací stanici a bude to potřeba, protože ta trať ještě bude moc na... Čelní skupinka, jak se mi vidíte, je stále stejně početná, je tam pořád Ondřej Vesecký, ale... Arnošte, pojď se dívat. Dej mi pokoj. Je tam pořád náš reprezentant. Thank you.
trojicou mestského maratónu v Prahe na majstrovstvách sveta. A sme veľmi radi, že práve medzi touto trojicou je aj reprezentant Československa Ondřej Vesecký. Stále si drží druhé miesto za vedúcim maratóncom súťaže Richterom z Nemeckej demokratickej republiky a pred Fínom Nikolom. A keď sa tak zamyslíme, ako sa Ondřej znova po peripetiách vrátil do veľkej atletiky, ako si cez tie kratšie disciplíny, veď má titul majstra Európy na 1500 metrov, cez tie kratšie disciplíny sa dostal až tej najdlhšej a treba povedať najťažšej atletickej disciplíne, v maratóne. A práve v maratóne sa Ondřej znova našiel. Znova nadviazal na svoje vynikajúce predchádzajúce úspechy a veríme, že tento svoj výkon hrdinský... Skropil dlažbu ulice, ale jak vidíte závodníkom ani početným davům diváků to vůbec nevadí. Teď se rozhoduje v historické části města, Éry Nikola Ochloupek vede. الفنلندي المشهور نيكولا ويديو دكتور مباشرة على الألماني ريستر وفيسيتسكي من تشيكوسلوفاكيا هو الثالث والمتفرجون بطبيعة الحال يشجعونه بقوله staroměstské patře. Anbašte, pojď se dívat, Ondřej s tím Finem vede. Pořadí, které se nemění. Vede Éry Nikola, ale zdá se mi, že ta mezírka se začíná trošku zkracovat. Ondřej Vesecký po decimetrech stahuje. Na třetím místě běží stále Manfred Richter z Německé demokratické republiky. Nádherný závod. Opravdu, neodpustím si to, nádherný závod. Když se něco umí takhle dokonale, tak je to doslova a do písmene paráda. Běhá nás moc. Mnozí pozdraví, ale to, co vidíme dnes na televizních obrazovkách a tisíce diváků v hledišti, tedy přírodním hledišti v ulicích Prahy, to je skutečně závod, na který se dlouho a dlouho bude vzpomínat. A pro nás je obrovským potěšením, že Ondřej Vesecký tu sehrává rozhodně ne zanedbatelnou roli. Už takmer dvě hodiny bojují maratonci této disciplíny. Přestaň se cpát těma burákama. Světa v Prahe. Bude ti špatně. Ako je to dávno, čo? Dej mi pokoj. Těšili z úspěchu Emila Zátopka. Ty mu fandíš? Víš, co by to bylo, kdyby chlap z našeho baráku vyhrál mistrovství světa? Přinejmenším by tady spravili výtah a vymalovali barák, vem si. Proč nebudu fandit Finovi? Několik metrů a Ondřej Vesecký cítí blíže. Thank you.
maratonci na most, který pustí do Letenského tunelu. A tady vás musím upozornit na to, že naše technika, která je jako celý konvoj automobilů připravena snímat dál, musí trošku změnit technologii. Auta objíždějí Letenský tunel, napojí se znova nahoře na Letné, ale my máme v tunelu dvě kamery, které vám ukáží dění i v tomto prostoru. Na snadě je, proč tam naše vozy nepojedou, protože by se zhoršilo výrazně ovzduší a to maratonci rozhodně nepotřebují. V každém případě teď stále vede Eri Nikola těsně před Ondřejem Veseckým a Manfredem Richterem z NDR. Blížime sa k Letenskému tunelu. Už sme vás informovali, ako to všetko z tunela. Uvidíte stále v trojici maratóncov, ktorí si určite rozdelia prvé tri priečky, aj československý reprezentant Ondřej Vesecký. Takže je to pre československú atletiku stále zaujímavé, dramatické a z hľadiska konečného úspechu veľmi nádejné. Poradie je stále rovnaké, vedie Fín Nikola o niekoľko... se pojď podívat. Vesecký je druhej. Mě teď Vesecký nezajímá. Konečně mě to poprvé naskočilo. Pojď si to vyzkoušet. Jo. No, dělej. Šlape jak hodinky. Jo. No, jak novej, uvidíš. No, no, že šlapí, no.